Ahoj, já tě vítám u osmého kroku, osmého webináře. Osm kroků, jak jednoduše zhubnout. Zase chtěl zletí jako blázen a my máme před sebou poslední krok, který potřebuješ vidět k tomu, abys dosáhla svého cíle, který si vytyčila. A je to cíl zhubnout nebo jenom třeba změnit stravování k lepšímu, ke zdravějšímu, tak tohle je hodně důležitý krok, poslední, který potřebuješ vidět. Pojďme spolu. Vítám osmého webináře u osmého kroku, jak jednoduše zhubnout. Dneska je to poslední krok, který potřebuješ vidět a v kterém se zaměříme na plánování a na to, proč by si měla být ve svém rozhodnutí a ve svém plánu konzistentní. Pojďme si spolu přesně říct, co nás čeká. Řekneme si, proč by si měla určit startovací čáru a co to ta startovací čára je. Co můžeš změřit, to můžeš změnit. To znamená, že bys měla po určité době a během té tvojí proměny procházet určitým měřením, určitým vyhodnocováním, abys mohla určité věci pozměnit anebo nechat právě tak, jak jsou, pokud ti vyhovují a vidíš výsledky. Řeknu ti, proč bys měla vyhodit osobní váhu nebo ji aspoň schovat na chvilku a měla bys dát pryč i zrcadlo, aspoň pro první měsíce tvé změny. A jako poslední ti řeknu, proč by se měla snažit zbavit se stresu a měla by se radovat z jakýkoliv maličkostí? Tak jo, jdeme na to. Odkud vycházíš, neboli jaká je tvá startovací čára? Je to přesně ten bod, kdy ty s tou změnou začínáš. Je to důležité proto, aby jsi určila přesně ten bod, z kterého vycházíš, abys věděla, kam postupuješ, jaký je tvůj plán a jaký je tvůj cíl. U cílu jsme si řekli, že je dobré se vždy rozdělit na malé cíle, které jsou lépe dosažitelné, na malé překážky, které postupně vedou k tomu tvému velkému cíli. Na tom začátku ty potřebuješ vidět hlavně, s kama vycházíš. Já ti teď ukážu, s kama jsem vycházela tenkrát já. Tenkrát jsem vycházela z toho bodu, že jsem měla 64 kg a měla jsem daleko větší poměr tuku v těle než svalů. To ty můžeš nechat si jednoduše změřit na přístroji InBody 230, nebo na nějakém dalším měření, třeba jako je Tanita, a většinou tyhle měření nabízejí různé posilovny, takže pokud máš nějaké takové měření v dohledu kolem sebe, tak ti určitě doporučuji si na něho zajít, abys věděla právě s kama vycházíš a aby si potom tyhle ty hodnoty jednotlivé mohla třeba po třech měsících, po měsíci, po dvou zhodnotit a viděla, jaké tam jsou progresy, nebo jaké tam třeba progresy nejsou a jak na tom si. Tomu, jak jsem se propracovala až do dnešní podoby, tedy o 5 let později, vidíš ten rozdíl mezi těmi dvěma fotkami, je ten, že jsem udělala 8 základních kroků, 8 nejzákladnějších kroků, které jsem pořád opakovala dokola. Ty těchto 8 základních kroků můžeš najít v mé knize 8 kroků, jak jednoduše zhubnout, kterou najdeš na mých stránkách www.hanaštipach.cz v rubrice obchod, a nebo ji taky může zakoupit na stránkách zhubnoutjednoduše.cz. V této knížce, nebo bonusy k této knížce jsou 3, které získáš úplně zdarma. První je takový sešit, do kterého si píšeš své plánování a které ti pomůže s plánováním a vůbec s těmi prvními kroky, abys věděla, kde začít, aby se s tom nestratila. Druhý bonus, druhá knížka je motivační sešit, v kterém ti řeknu, jak si tu motivaci udržet i po nějaké delší době, kdy se většinou ta motivace začne ztrácet. Třetí e-book, který je pro mě hodně důležitý a hodně ti bude nápomocný, je ten, který ti pomůže, jak se stravovat bez počítání kalorií a bez toho, aniž bys musela vážit jídlo, protože to je z dlouhodobého hlediska velice stresující a já si myslím, že od toho jídlo není, aby jsme ho počítali a aby jsme ho vážili. Říkala jsem na začátku, že bys měla si určit tu startovací čáru. Tou startovací čárou znamená to, že bys se měla změřit a měla by se vyfotit. Měření, jak jsem řekla předtím, můžeš buď udělat na nějakém tom InBody 230 nebo na měření jménem Tanita, kde ti změří poměr tuku a svalu, jak na tom si, jestli máš těle víc tuku, anebo jestli víc svalu, kam se potřebuješ posunout. Ale super věc, taky nápomocná, která ti může stačit a nemusíš na tohle měření vůbec chodit, pokud třeba v okolí není, nebo prostě z jakéhokoliv důvodu nechceš, tak se můžeš nechat vyfotit a to. Můžeš se vyfotit sama, anebo ti může vyfotit manžel, partner, nechej se vyfotit ze předu a z boku, aby si měla fotky, které budeš za měsíc, za 2, za 3 porovnávat
s těmi předchozími, abys věděla, jak na tom si. Dalším super měřením je měření pomocí krejčovského metru, a to tak, že si měříš jednotlivé body na svém těle, kolem paže, vždycky měř ty nejsilnější místa, kolem stehna, zase v tom nejsilnějším místě, kolem pasu a kolem hýždí. Nezapomeň tohle měření a i ty fotky provádět vždycky ve stejný čas, ve stejnou časové období během dne. Nejlepší je to vždycky ráno, dokud ještě nejsi najezená. A nezapomeň i na to, že když se měříš tím krejčovským metrem, tak abys měla vždycky i ty polohy těla, aby byly stejné. Když si třeba nohu opřeš o noční stolek, tak aby i po druhé jsi to udělala stejně a opřela si nohu o ten noční stolek, aby tam nedocházelo k nějakým odchylkám a tebe to zbytečně nemátlo. Napiš si plán, bez něj totiž nevíš, kam směřuješ. Bez určitého plánu, když nevíš, s kama vycházíš, to je to měření a to focení, a pokud nevíš, jaký je plán v tom středu a kam přesně směřuješ, tak většinou má člověk tendenci tak nějak různě klíčkovat, jak zajít, a pokud opravdu nemáme nastavená ta přesně daná pravidla, co budeme dělat, co budeme každý jednotlivý týden zařazovat, anebo naopak vyřazovat, to nezdáme jít z našeho jídelníčku, to, jak často budeme zařazovat cvičení, to, že si to cvičení vždycky během následujícího týdne rozvrneš, že budeš třeba cvičit v pondělí, ve středu a v pátek. Pokud tady toho nebudeš dělat, pokud nebudeš mít pevný řád, přesná pravidla, tak mi věř, že to nebudeš dodržovat, protože člověk je od přírody lenivý a snažíme se všechno zjednodušit, jak jen to dne. Ale jakmile budeš mít nastavená ta pravidla, budeš přesně vědět, jak jsi se nastavila, kam směřuješ, kam chceš žít, tak tě to udrží na té cestě, abys věděla, kam jdeš a abys z té cesty nesešla a aby zbytečně neklíčkovala a za další měsíce zase dostávala zpátky na začátek a nezačínala znovu. Proto je důležité mít ten plán, mít napsané přesně dané body, co udělám první týden, druhý, třetí. Jak často budu chodit cvičit? V pondělí, ve středu, v pátek? O víkendu si můžeš třeba zajít na procházku s rodinou, projet se na kole, nebo můžeš klidně cvičit úterý, čtvrtek, sobota. Záleží na tobě. Důležité je mít to zapsané, držet se pravidelnosti, být v tom konzistentní a být vytrvalá. Tady v tomhle přesně ti pomůže ten můj pracovní sešit, který je jako bonus zdarma ke knížce 8 kroků, jak jednoduše zhubnout. Já tam mám pro tebe určitý nástřel zařazování určitých potravin a vyřazování nezdravých potravin, který se můžeš držet, aby ti to na začátku pomohlo a potom sama si můžeš přidávat další věci, které chceš změnit nebo které chceš ze svého života vyřadit. Pryč z váhu a zrcadlem. Váhu myslím osobní váhu, ne tu naši, která je představována v kilech, to chceme taky dolů, ale myslím tím tu váhu osobní. Proč? Osobní váha je totiž takový darebák, nebo jak to nazvat, ona nám totiž nedává takový celý obraz toho, co se v našem těle děje a jak to v tom našem těle vypadá. Je to prostě takový uličník, který si s náma zahrává a my ženy jsme hlavně na tady tyhle čísla, které se nám objevují na váze, velice citlivé. Já osobně jsem se třeba nevážila možná díl už jak 2 roky, možná jo, nevím, naposledy asi nikdy v Anglii jsem se vážila, jenom tak jakože pro zajímavost, ale věř tomu, že ta osobní váha ti dá jenom to celkové číslo té váhy tvé tělesné. Ona ti neřekne, kolik máš procentuálně nebo v kilogramech tuku v těle. Ona ti neřekne, kolik máš svalů v těle. Takže ty nevíš teoreticky, jak na tom přesně jsi. To je jenom nějaký určitý odhad. Hlavně u nás žen, přesně jak víš, my ženy jsme cyklické. Pokud nevíš, co to znamená být cyklická žena, co to je cykličnost, tak se podívej zpátky do mých podcastů. A podívej se na podcast s Danou Sofí Šlancerou, kde jsme tohle téma ze široka rozebírali. A přesně ti to řekne to, co to cyklická žena je, co to znamená a proč my ženy se během toho cyklusu měníme, co se v nás odehrává a proč třeba i právě proto by se neměla vážit. Protože v období, kdy jsme před menstruací nebo když už máme tu menstruaci, tak většinou my ženy se zavodňujeme, býváme více nafouklé, naše hladina hormonů se mění, všechno je to v nás takové rozházené. V tom období jsme hodně kritické a věř mi, že v tomhle období hubsnout na váhu je to nejhorší, co může být, protože v té době prostě jsme fakt kritické k sobě a i ke všem ostatním kolem nás, takže ta váha nás může maximálně tak akorát naštvat, takže ji schovej.
A zrcadlo dej taky pryč, protože člověk má tendenci, když začíná se změnou, tak se každé ráno dívat do zrcadla. Každé ráno a každý večer hupsnout na váhu, aby zjistil, co se v tom jeho těle děje, jestli se tam něco mění. A potom, když vidí, že ta váha je pořád stejná, že se tam nic nemění, nedej bože, když ta váha jde o půl kila nahoru, přestože cvičíme, měníme stravování, tak nás to dokáže ještě víc naštvat a někdy máme, no většinou vždycky, tendenci s tím seknout. Proto váhu i zrcadlo dej pryč. Ono je to normální, že to tělo, když začneš s těmi změnami, se začne měnit. Ono ta váha může chvilku nahoru, chvilku dolů, ale to je přesně i kvůli tomu, že my ženy jsme cyklické a proto ta váha pro nás není rozhodně vůbec důležitá. Tak jo, jdeme dál. Raduj se z maličkostí a stres se snaž odklonit někam na stranu, někam pryč. Stres způsobuje to, že nehubneme. Prostě je to takový jako uzamykatel toho, aby jsme hubnuli, aby to naše tělo uvolnilo to spalování těch tuků. Proto se snaž jakýkoliv stres ze svého života odstranit, nebo jej aspoň co nejvíc minimalizovat a raduj se opravdu z každého jednotlivého kroku, který uděláš, který ti posune zpět dopředu. Raduj se z každého kroku, ať je jakkoliv maličký, ať je to jakkoliv malá překonaná překážka, protože každá ta malá překážka, kterou překonáš, je důležitá. Super pomůcka, kterou můžeš využít, je ta, že pokud nějakou překážku překonáš a jsi z toho nadšená, napiš si to na papír a nikam si to schovej. Potom, když se budeš cítit, že to nikam nevede, že s tím chceš znovu seknout, tak si k těm papírkům sedni a přesně si přečti to, co už si dokázala. A to by tě mělo motivovat zase zpátky na tu cestu a pokračovat v tom dál. Nebo druhá možnost, otevři si můj motivační sešit, můj motivační e-book o tom, jak hledat motivaci, jak tu motivaci stále u sebe udržovat, protože sama vím, že někdy je to hodně těžké. Takže ty maličkosti, jaké můžou být? Ta maličkost může být třeba jenom to, že zařadíš jednu novou zeleninu do svého stravovacího režimu, to, že se ti podaří každý týden jedenkrát třeba ze začátku jít cvičit, nebo že se ti podaří jít aspoň dvakrát na rychlou procházku. Jakákoliv maličkost, jakákoliv pozitivní změna kupředu je super. Proto si z toho raduj. A nebuď stresovaná, že třeba někdo ve své změně, ve svém hubnutí nebo ve svém stravovacím režimu, v jiném, v novém, je rychlejší než ty. Protože každý člověk je jiný. Já jsem jiná než ty. A to, co funguje mně, to, co dokážu třeba udělat teďka já, ty ještě třeba teďka nedokážu, protože jsi úplně někde jinde, já jsem byla před 5 lety. Mám ten násob před tebou. A to samé druzí lidé. Proto se zaměř pouze sama na sebe. Snaž se být nejlepší verzí sama sebe, ne někoho druhého. A poslední, jako vždy, nejdůležitější, vytrvalost. Být konzistentní, mít ve všem pravidelnost, aby vytrvala. Ta vytrvalost je to nejdůležitější. Ono je hodně věcí důležitých tady kolem tohohle všeho, ale pokud nemáš ten plán, nejsi konzistentní a pokud ta vytrvalost tam není a fakt na tom nemakáš dlouhodobě, tak ty změny se tam neukážou. Někdy ta změna trvá měsíc, dva, u někoho půl roku. Záleží na tom, jak dlouho si své tělo zanedbávala a záleží teďka taky na tom, jak velké změny do toho svého života zařazuješ a jak velké změny děláš. Proto buď vytrvalá a trpělivá a buď ráda za jakékoliv malé změny, která se ti podaří, tvé tělo za to bude vděčné. Já ti děkuji, že jsi doposlechla, dodívala se až do konce 8. kroku, jak jednoduše zhubnout. 8 kroků, jak jednoduše zhubnout, je můj e-book, který najdeš na stránkách www.hanaštipák.cz v obchodě anebo na stránkách zhubnoutjednoduše.cz, kde se ji můžeš taky zakoupit. Nezapomeň, že k němu dostáváš 3 e-booky zdarma, které ti pomohou s tvojí změnou, s tvými začátky a s tvojí motivací a s tím hlavně naučit se jíst bez vážení a počítání kalorií. Tak jo, já ti děkuji. Pokud knížku si zakoupíš, tak já se těším na jakoukoliv tvoji zpětnou vazbu a těším se na tebe v dalších videích, v dalších webinářích a v dalších článcích ode mě. Měj se krásně, ahoj.